Dobrý den, pane doktore. Dobrý den, diváci. A já jsem dnes přijel za panem doktorem se zeptat na to, co se to vlastně děje v poslední době ve světě. Protože sám si to neumím úplně přesně uspořádat. Bude válka, nebude válka? Můžete nám k tomu prosím něco říct? No, tak já myslím, že to cítí skoro všichni. A velké napětí, a to napětí jak ve světě, to je v západní civilizaci, tak na východě, jak na Ukrajina, Rusko, tak Čína, a tak uvnitř republiky. A je to vyvoláno několika faktory, je těžko na to odpovídat, protože by se měl najít ten základní kámen, z kterého to pochází. A to vidí každý jinde. Někteří nalezli základní kámen Putin. Nechávám jejich názor a jejich inteligenci. Já říkám základní názor nebo základní výchozí bod celé krize a celého problému je krize celé civilizace, která doběhla do bodu, kterém už je většině lidí jasné, že to nemůže běžet tak, jak to doteďka běželo. A teď je třeba najít nějaké řešení. A to je řešení jak sociální, tak ekologické, protože v obou dimenzích jde situace do velké krize. V ekologické v tom smyslu, že se doběhlo ke kraji zdrojů materiálních a energetických země a ke kraji únosného znečišťování země a u toho psychologického v tom smyslu, že se doběhlo ke kraji přerozdělování hodnot ve smyslu čím dál větší vrstva lidí, drtivá vrstva lidí chudne a jsou v podstatě otroci, kteří jenom pracují skrze vá peníze na uživení a přežití, a jsou skupiny lidí zřejmě organizované utajeně, které stahují veškerý majetek a všechny možné požitky. A mezi těmito skupinami to se stává čím dál zřetelnější, jak prostřední vrstva chybí a mizí a rozděluje se to do těch dvou. Takže to je vždycky před výbuchem. Francouzskou revoluci poznamenal přesně tento pochod. Říjnovou revoluci poznamenal přesně tento pochod. Hustá atmosféra a situace, něco visí ve vzduchu a nikdo neví co, odkud to fouká. A tudíž z toho vznikají ty konspirační teorie. A to je jako to, co říkám, je obecně tak nějak známe, to nic nového. Ale já si myslím, že to, co je skutečnou příčinou, je pomalý rozpad a absence jakéhosi duchovního rozměru člověka víry
a formalizované v náboženství, protože každá víra a duchovnost se nějakým způsobem organizuje, vždycky nedokonale, ale do určité víry, náboženství, přesvědčení. A když se podíváme do Evropy, tak vidíme jasné rozpouštění, křesťanství takřka zmizelo. Když se podíváme do Číny, tak tam je konfucianismus zažitý v mase, ale oficiální náboženství je vlastně materialismus. A materialismus není nic jiného, než že všech se řeší silou a nic jiného neexistuje. Neexistuje iracionální faktor. A druhá stránka materialismu je, že to, co člověka údajně zajímá, je jenom požitky těla. A to odporuje smyslu existence člověka. Člověk by nikdy nevzniknul, kdyby fungoval jen na principu tělo. To je princip života zvířete. Zvířata nemají žádný civilizace, žádný rozvoje, žádný pády, neuvažují o ničem. Ale člověk se stal člověkem právě proto, že přistupuje něco dalšího. A to další je totálně opomíjený, potlačený a místo rozvoje existuje úpadek. Čili v daleko výš než jakýkoliv ateista, fakticky ateista, bez ohledu na to, jestli se hlásí nebo nehlásí k nějaké církvi ze strachu ze smrti, je v podstatě ortodoxní katolík, ortodoxní pravoslavný, ortodoxní islámec, žije v určitém řádu a snaží se rozvinout duchovní hodnotu nebo rozměr člověka. A to, že to nekritizuju nebo nemám negativní názor na to, z ničeho můžu doložit. Stačí se podívat na bezduchost televize, rozhlasu a médií. Ta je tak žvoucí, že v každé televizní hře, v každém rozhlase nejde o nic jiného než o peníze, vraždy, požitky a sex. Tam už se nenajde cokoliv jiného. A protože elita, to jsou ti, kteří dostali k svému běžnému vzdělání elitnější vzdělání, má vést duchovní život sama a produchovňovat tu masu a ona to nečiní, tak to s ní vidím velmi, velmi špatně. Bez ohledu na to, jak si rozumově vymýšlí, jestli tak nebo onak, vždycky v dějinách, a jsou to ty vykopávky těch starých civilizací, přichází iracionální faktor do hry, když člověk a speciálně elita ztratí duchovnost a začne řádit. Kdo čte Bibli, tak tam najde nad Nabukodonosorem, který si myslel, že je absolutně všechno a vládce, jak tam neviditelná ruka napsala Mene Tekel Upharsin a byl s ním šmitec. A zrovna tak je to v současnosti, ale ne nad jednotlivcema, ale nad celou tou civilizací, respektive nad elitou. A jakým způsobem se to odehraje, to je otázka. Rozumově by mně přišlo, že jakási že válka. Ale para prostředky mě vychází, že válka to nebude. Já mám taky dlouhodobě takový pocit, už několik let, že tentokrát
se Pán Bůh rozhodl, že nám tu válku nedopřeje. Že se udělá všechno proto, aby lidi, kteří vždycky dřív to vyřešili válkou, pak to svedli na toho, kdo prohrál, no, no, a plácali se po ramenou, že to je skvělé a že to udělali dobře. Takže tentokrát si budeme muset prožít tu hloubku té bídy našeho uvažování a že to tou válkou nepůjde. Takže se začne hroutit ekonomika. A zajímavé pro mě je, že tam vidím obrovskou spojitost se situací před první světovou válkou, kdy bylo mnoho volajících po válce a mnoho lidí se těšilo na válku, což je pro mě úplně nepochopitelná věc. No. A dneska vnímám v médiích to samé. No, je to jenom v médiích. Já neznám žádného člověka, který by si to přál. A dokonce i ty nejupadlejší vrstvy na západě si myslím, že to nemají. Ale tam jde o to, kdo by si přál válku. Já teď vidím jedině, že si přejí válku Spojené státy. A respektive ani ne ty lidi, ani ne ten stát, ale ta určitá vládnoucí skupina, která tam je. Ta mermomocí chce válku, ale ne světovou, protože ví, jak tohle, ale aby se odehrála zase v Evropě. A příčinou, proč tomu tak je, jsou samozřejmě, když si představím Američana, tak si představím člověka, který myslí jen na dolary. Ještě jsem neviděl Američana, který by měl nějakou ideu. A ať hloupou nebo špatnou, rozhodně žádná idea, vždy čeká, jak... A když se podívám na rozpočet a dluhy Spojených států, tak to je stát, který jde do zhroucení, do úpadku. A ten úpadek musí být předhozena potom jeho oběť a nebo pachatel. A to není pachatel naprosto nepříčetné hospodaření těch, kteří hospodaří s americkým státním majetkem. A myslím si, že ten Trump se pokoušel to zlepšit a že byl jaksi svržen pučem, když ne jako Kennedy, tak prostě jiným. Tak prostě někde nějaká válka, kde a ten původ dolaru všichni říkají, a co vidíš, to je úplně bláznost, jak můžou vydělat na válce na Ukrajině, kde banderovci by se chtěli střetnout s ruskou armádou. To je úplně směšné, protože ta ruská armáda by je spláchla 1-2 a to je právě to, co si přejí ti Američani. Protože v okamžiku, kdy by je spláchla vojensky a 500 000 banderovců by uprchlo do Evropy a tam by nastal klid, a tak okamžitě spustí tisk obrovskou kampaň. Už jde na vás Putin, jo, má velký zuby, chce vás úplně o všechno obrat a rychle kupte americký zbraně, které máme ve skladech. Zejména ty zastaralý za velké peníze, z doby studené války a to všechno, a tím se vyspraví americký rozpočet. Stejně tak, jako to bylo s koronavirem. Já jsem už říkal před rokem a půl, že zatím vidím peníze za očkováním. Jo? Léčit se nemusí vůbec nic, bádat se nemůže vůbec nic, předkládáme vám zaručeně pravý očkování a každý musí se nechat očkovat. A protože v Česku je velké množství lidí odolných vůči ideologiím různým i očkovacím, na rozdíl od západu, takže jich bylo pořád málo, tak proto ten obrovský horor a tlak na povinné očkování. Světová elita má úžasný strach o vaše zdraví a proto vás povinně navakcinujem, ale
tou vakcinací nezískáte ani odolnost proti nemoci, ani dokonce odolnost proti tomu těžkému průběhu. To se jen vykládá, proto zmizely ty statistiky teď těch nemocných. A rok a půl, co jsem říkal, byl na tom, že koronavirus se vyznačuje právě jeho vlastností je proměnlivost. Čili čím víc očkujete a čím víc tak tím se přizpůsobuje, adaptuje, pozměňuje a další varianta už je na očkování jaksi necitlivá. Za to očkování je novým typem vakcíny, který není vyzkoušený a zasahuje do RNA a má vysoké množství, daleko vyšší, než se uvádí, vedlejších účinků negativních. Každé očkování má nějakou tisícinu nebo nějak vakcinačních reakcí. Tenhle má podle mého měření para 10% následků hned. To jsou ti, kteří jsou 3 dny nemocní a nemůžou se po očkování zmotořit. A u 70% trvalé. Jaké? Nevím, prostě trvalé. Čili propagování vakcinace je v mých očích zločin a propagování povinné vakcinace je zločin proti státu a proti duchu. Protože duch pravdy je to nejvyšší a všichni, kteří se vyslovili pro povinné očkování, protože když je dobrovolné očkování, tak jsou dávány, tak jak jsem to před těma 2 roky na té nahrávce, to je pořád koluje a má tam asi 80 tisíc sledování. Tam je pozitivní a negativní účinky. A u každého jednotlivce je ten pozitivní a negativní přínos naprosto jiný. Jsou lidé, kterým ta vakcinace pomůže a ochrání je opravdu. A jsou lidé, které jim jenom uškodí. A jestliže někdo nařizuje, že ten musí se nechat očkovat, a neboli se musí nechat jen poškodit, tak to je zločinec typu na Norimberg. Má to celou řadu zvláštních znaků, to máte pravdu. Tak. Já sám nejsem žádný odpůrce očkování. Sám jsem naočkovaný mnoha vakcínami tak. I kvůli cestování, ale tak, jak nás učí Ježíš, po ovoci poznáte je, vy nám to tak. Často opakujete a moc tak. Vám za to děkuju, tak jsou velmi zvláštní znaky tady v tomto no. způsobu distribuce očkování. Myslím si, že ve chvíli, kdy se výrobce distancuje od zodpovědnosti za vakcínu, podepíše smlouvu s naším státem, který by nás měl chránit, a ten nám tu smlouvu nechce ukázat, že nám ji možná někdy ukáže po roku 2076, tak to jsou znaky pro mě, které ukazují na to, že se nikdy nechci nechat touto vakcínou naočkovat. Ano, to je napadne naprosto každého, protože něco takového, jako se děje s očkováním, nebylo zaznamenáno v historii a vedlo to k opětovnému rozštěpení národa jako pod jednou nebo pod obojí, kde prostě je vnuc předkládáno k věření něco, co je evidentně nefunkční a je zakazována debata odborných lidí o tom. Za normálních, to je to, proč na Václavském náměstí se volalo svoboda slova, svoboda slova, svoboda slova, je
nesmírně důležitá, protože umožňuje vůči každé tezi pronést antitezi a diskutovat okolnosti teze i antiteze. A u člověka je, a u medicíny je to obzvlášť důležité, protože neexistují dva stejní lidé a neexistují, že by dva reagovali stejně na jednu a tutéž věc. To prostě organismus a metabolismus je, jakýhokoliv je jiný. A takže ten původní, já jsem si ponechal, ten, co jsem držel před 2 roky a ponechám si ho, je nabídnuto očkování. Kdo se chce očkovat, tak se rozhodne a rozhodne se většinou podle karmického nějakého vnitřního popudu. Buď když je to pro něj výhodné, tak mu anděl strážný řekne, jdi se očkovat. A když je negativně založený, tak mu černej našeptá, jdi se očkovat. A pak dopadne špatně. Čili to je ta svoboda a volná nabídka je jasný ukazatel. I při rizikách, i při tom, že to byla vakcína narychlo uplácaná, možná, že ne narychlo, říkají spiklenecké teorie, že byl vyvinut koronavirus křížením, mohl být a nemusel, a že byl vypuštěn uměle. A tudíž, že byla i ta vakcína jaksi dopředu připravená, že byla pozoruhodně rychle udělaná. Já to vidím, že to sice trochu možné je, a trošku je to přitažené za vlasy, tenhle úsudek, ale to chování naznačuje něco jiného. To, co, jak já jsem to vyhodnotil s koronavirem. Zas tam vidím toho, ty dolary. Jedno píchnutí stojí $30, prodalo se 7 miliard vakcín krát $30 a dvakrát teď americký kongres povoloval rozšíření tištění dolarů, neboli neměl na výplatu vlastních zaměstnanců a vojáků. Čili tam zase fouká podle toho známého hesla, chceš-li porozumět politice, sleduj cestu peněz. Čili tam bych viděl celou tady tuto, to byla aféra k záchraně amerického rozpočtu a zisku farmakoncernu. To se nepodařilo, poněvadž se dále rozpouští, hospodářství se nezreorganizovalo a nepřestavělo a dál se rozpouští, tak je třeba někde nějaká válčička. Ať se servou jakýkoliv divoši s jakýmakoliv divochama a udělá se kampaní z toho to, že se potom prodají ty zbraně ze skladu. Máte určitě pravdu. Já bych se ještě vrátil dotazem k tomu rozdělování lidí pod jednou podobou. Mám v poslední době takový pocit díky situaci, jakým to s koronavirem vyvřelo v Kanadě v tuto chvíli, jaké jsou masivní demonstrace v Belgii a ve Vídni a Bůh ví kde jinde, kde nám to neříkají, protože ani o tomto ve zprávách neuvidíte nic jiného, než že pár desítek lidí se sešlo a protestovalo, ale oni to byli desetitisíce nebo statisíce. V Kanadě je zablokované hlavní město a nevědí, co s tím. Pan Trudeau má určitě trudomyslnost a neví si rady. A já si myslím, že bychom si měli uvědomit jako lidé, že my obyčejní, kteří to musíme prožívat, jsme na východě i na západě velmi podobní, velmi stejní a uvědomujeme si, co se děje. Měli bychom si vzájemně trochu víc věřit a více spojovat, protože jenom ty elity s námi manipulují tímto směrem a to bychom si měli na obou stranách barikády začít uvědomovat.
To je určitě pravda, protože tadyhle veškerá ta opatření proti koronaviru jsou vysoce přehnaná až nesmyslná v poslední době. A už nesmyslná natolik, že prostě se ruší. Státy, které nedělali vůbec žádné opatření, tak o tom se nesmí mluvit jako Švédsko, tak neměli prakticky žádný jiný průběh, než ty, co měli lockdown a nesměli vycházet ani z domu a byli vlastně všichni občani odsouzeni k samovazbě, jako vedle v Rakousku, kde obvykle všechno přehání. A tak bych řekl, že tak v téhle situace je využíváno tou vládnoucí elitou, globálním protektorem k tomu, aby se jaksi snížila životní úroveň všech, omezilo cestování, ježdění. A protože to nemůže životní prostředí a zdroje energetické v podstatě utáhnout. A je to jednoznačné zneužití za cílem, který je nutný, jehož je nutné dosáhnout, jenže jinými prostředky jinak. Já sám prostě si myslím, že to, co nastalo v poslední době, to přeletování jednotlivých osob jen tak volně a snadlo, levně a rychle, Praha, Nový Zéland a Austrálie, Borneo a tohle a ono, a masivní pohyby směrem k moři je důsledek v podstatě nespokojenosti a frustrace masy lidí, kteří jsou vyšponovaní zaměstnáním a na vrchol svých nervových a fyzických možností a potřebují si ulevit, potřebují si oddechnout a proto volí jakoukoliv takovou exotiku oddych a dokonce oddych od rodiny, oddych od národa a tedy. A toto je špatný, to tkví v tom úplně prazákladu ve vztahu v rodině, ve vztahu člověka k člověku. My v rodině jsme byli celý šťastní, když jsme se sešli všichni čtyři, já, rodiče a sourozenci, a ještě šťastnější, když jsme jeli k dědovi a bylo nás tam šest. Jo? A nebo dokonce ještě víc. A dneska se členové rodiny vůbec nevidí, sousedi vůbec neznají, na venkově souseda nevidět, sousedské posezení zmizelo úplně, to se přesunulo později, nebo původně bylo posezení v hospodě u pivia, udělala se práce a hospodář šel na pivo a dal si několik piv a vyslechl všechny drby, všechno, co se stalo v okolí. Přišel, sdělil to zatím doma manželce a těm ostatním, tak jak já jsem se to dověděl, že vždycky. A tím pádem měl pocit naplněnosti, když byla obecní rada, tak se tam všecko vyříkalo otevřeně a tedy. Dneska je odtrženost lidí od sebe, ještě zabráněno rouškama, aby se vůbec přiblížili, aby na ně neskočil virus a něco podobného. Roušky vysloveně mě osobně překáží v dýchání, pořádným. A žádného virusa se nebojím a nebyl jsem očkovaný. Všechno je v prevenci života, správě a tady v tomto přístupu, tam se zvyšuje odolnost vůči chorobám a to mělo být propagováno, mělo být sděleno
když se objevil první vlna koronaviru, jakým lékařům, jakým způsobem vlastně to léčit a zdaleka by nebyly ty těžké průběhy. Ty vůbec nevěděli a neměli pokyn, co vlastně s tím dělat a jak to léčit. A tak a proto ta vlna byla taková děsivá a samozřejmě infekční vlnu, také chřipek, bylo v dějinách XY, taky se tomu říkalo i mory, virového původu mory. A tak, protože tam neměli ponětí o původcích a tak podobně. A organismus člověka je nastavený na to, aby překonal. A lékaři a léčitelé jsou nastaveni na to, aby když se něco objeví, našli způsoby, jak utlumit ty následky na minimum. A to se nedílo, a to ne ze zanedbání, ale záměrně. Když někdo něco ze začátku řekl o to, že průběh koronaviru je zmenšován nebo zlehčován tím a tím prostředkem, že se mu osvědčilo, tak se na něj okamžitě vrhl houf koupených bádalíků, otitulovaných od někud za něco, anebo dosazených do funkcí, kteří spustili jeden zpěv. Není to doloženo, dopouští se přestupku, že zjistil, že já nevím, od ivermektinu až po co zmenšuje průběh těžkost průběhu koronaviru. A jakou máte představu, že to bude pokračovat? Máme teďka zajímavou dobu, zajímavé období, ano. Kdy si na jednu stranu myslíme, že omikron díky tomu, že je lehký, že ten průběh je takový hodně podobný obyčejné chřipce, takže se nic neděje, že to máme za sebou. Ale přesně takhle v roce 20 přišel nástup do Evropy přesně po čínském novém roku, kdy se miliarda Číňanů sletí z celého světa, aby oslavili v těch týdnu nebo 14 dnech, kdy mají volno, jako jediný čas, aby si pobyli s rodinou a potom se zase rozletí do celého světa. A k tomu máme v Číně olympiádu. Jaké bude pokračování? No, já si myslím, že ty tam dokonale to obšancovali, protože hlavně se podezírají, jestli ten virus nebyl proti ním. Takže Číňani to mají v rukou, ale řekl bych, že průběh bude netypický, protože já čekám iracionální pochod. A já řeknu teď, co si myslím racionálně a co mně vychází iracionálně. Tak průběh racionální podle nákazových zkušeností mých a intuice by byl takovej, že teď to pravidelně jako všechno vznikem větší vitality a odolnosti lidí se utlumí, zanikne, zmizí přes léto jako v loni. A na podzim se objeví nový typ koronaviru, který bude odolný vůči očkování a v podstatě cokoliv. A nebude mít ale nějaký těžký průběh, protože lidi už jsou naučený jak s tím a prostě tak, jak byly chřipkové vlny, tak jsou. Faktem je, že obecně je pokles té vitality značný. Obecně já pozoruju, kdyby to, co já jsem zažil po válce,
a v zaměstnání a ještě za soukromí hospodaření a moji rodiče a to všechno, kdyby do takových podmínek byla vržena současná populace, tak je skutečně ty mražáky, jak ten bláznivý profesor vykládá, mražáky mrtvol, to prostě by bylo, byl drasťák, ale ty hygienické a léčebné prostředky prostě to tlumí, ale to by nás nemělo uspávat. To znamená, že bychom měli naplno zapracovat, a to jsem už tam popsal, jakým způsobem na tu vitalitu. A to je ten, toto, co vidím já jako ten jako racionální nebo materialistický pohled na ten následující rok. Ale očekávám a cítím iracionální zásah. A ten iracionální zásah numerologové, astrologové hovoří, a já na tyto vědy věřím a nevěřím, respektive si je poslechnu, ale vezmu to vždycky jako upozornění a nemůže to uškodit. Druhá polovina února, to je teď, se stane něco světově zásadního. Oni si myslí, že ta válka na Ukrajině, já si myslím, že nebude žádná válka na Ukrajině. A druhá polovina dubna se stane něco zásadního. A to jsou věci, které se nedají odhadnout a které vyvolávají celosvětový pohyb a jsou řízeny silami duchovními, které má, to jsou anděle a archanděle, kteří nás mají na starosti. A ty působí tak, aby zarazili něco k běhu k termonukleární válce. A teď řeknu nějaký příklad iracionální události. Vybuchne podmořský vulkán. To byly ty tři dny tmy, žádný slunce, obrovský záplavy, kde se dá, protože to vymrští tu vodu do vzduchu. Ty současné výbuchy vulkánu, to byla legrace. A samozřejmě to není žádný science fiction, protože to každý ví, že byl ten výbuch Krakatau, který byl viděný tím předtím, a ten je v Indonésii a ovlivnil celý svět a byla to jedna sopka. Teď byl výbuch a to byl mini výbuch. A bublá několik vulkánů velmi silně, že ti vulkanologové jsou zneklidněni a že nemůžou zaručit, že nebuchne zítra nebo za týden nebo za rok nebo za 100 let. Čili to je jeden z těch faktorů. Druhý z těch faktorů je výbuch na Slunci, který nějaké ty třídy G4, G5, který by v podstatě zhasil veškerou elektroniku a elektřinu a na Zemi šmahem, blackout, a zasadil těžkou ránu pomocí proudu částic vitalitě člověka a lidem, takže to umření, jako vymření populace prostě na desetinu nebo ještě menší množství. A to je otázka, jak se tomu bránit a kterou část by to zasáhlo světa. Jo. Ten proud částic, to je druhý, třetí je nějaký meteor, další vykládají a básní o neznámé planetě, desátá planeta Nibiru nebo něco taky, která způsobí. Další možnost je to přepolování, který není žádná fantazie, nýbrž víte, že každý si mohl přečíst, jak se
severní pol stěhuje magnetický, severní pol stěhuje z Kanady směrem do Ruska. A vtipálci říkají, že určitě ho ukradl Putin a tak podobně. A že ten pohyb toho pólu se zrychluje. A že viděl jsem fyzikální výklad, kdy to vnitřní tekutý jádro na to jednom okamžiku zareaguje a prudce se otočí. A sever bude na jihu a jih na severu s tím, že na povrchu se to projeví jako takzvaná potopa světa nebo obrovský tsunami a obrovský pohyby kontinentů. A to řekněme z hodiny na hodinu. Čili někdy přemýšlím, jestli ti mý zemřelí kolegové na tom nejsou lépe, protože měli bychom se připravit na všechny větší a menší otřesy tak, abychom se dali rychle dohromady a vždy ve spolupráci. Překonává to společnost, která je schopna komunikovat, spolupracovat, organizovat se a kde všichni mají dobrou vůli. A já bych každému doporučil v případě katastrof, aby si přečetl třeba ten Alexander Wert Stalingradský rok o oblehání Leningradu nebo od paktu po Stalingradu. To jsou anglický válečný dopisovatel, který byl přímo na místě a který přímo hovořil s lidma a popsal pravdu. V té době se pravda mohla psát. A to, jak to vypadalo a organizovalo se to celé, že to mohli přežít, i když 600 tisíc lidí v obklíčeném Leningradě umřelo hladem a nemocema, takže to mohli přežít. A to je vzor pro přežití těch civilizací a národů, kdyby přišla nějaká taková velká katastrofa. A tam prostě, takže tady ten iracionální faktor toho typu přírodních síly nemůžu vyloučit, respektive mě šimrá za ušima. A pak je ještě další faktor, a to je pád finančnictví a měn celosvětový. A pak neprodáte, nekoupíte. A když neprodá a k nám se všechno dováží. Naši venkovani, na rozdíl od druhé světové války, co já jsem zažil, a když otec měl zahrádku v 50. letech, nebyla zelenina, tak prostě si to vypěstovali, velkou část nebo určitou část k přežití. A současní moderní venkovani sečou sekačkama na trávu trávníky a pěstují tuje. A dovezou si od někud levně práškama vyhnaný ovoce a potraviny od někud. A teď si představte, že to od někud by nebylo a ani by to nikdo neměl kdo dovést a ani by nebylo dovést co. Ani by to nebylo možné koupit za co. Tak nemusel by být výbuch sopky okamžitě to jde všechno ke dnu a obnažuje se to, co je zdravý a to, co je nezdravý. A to je hodně dlouhá, složitá záležitost. Přemýšlím o tom. Dokonce mě popíchl, že bych napsal 10 knížek jsem napsal a všechny se do tisku byly napsány před 20 lety a tak dál. A že bych napsal ještě knižku, jako, jak si představuju já, vzorový stát. Jo? Jak by to mělo být organizováno
od zemědělství až po kulturu a ideologii, neboli soustavu náboženství, protože já se dívám na náboženství tak, že je duchovní rozměr světa a člověka je nepochybný. Pouze nedokonalí lidé nedokonale zachytí tu druhou stránku světa. A jsou všichni ti zakladatelé těch náboženství byli excelentní a měli nějaké ty vhledy a otevřeli ty možnosti v hlavě, který má každý člověk, který máme zatmělý a uzavřený a někdy záměrně z hlediska vládnoucí moci, aby se lehce ovládali hlupáci, tak se ohlupují. Tak kdyby tyto možnosti se otevřely, tak by se zjistilo, že existují a vidělo dopředu všechny, dopředu by se viděly všechny síly, všechny i přírodní. A dokonce nejen dopředu viděli, ale je i v silách člověka ve spolupráci s těmi dozornými z anděli je změnit. Čili špatné chování člověka přivádí nebo podněcuje špatné přírodní podmínky a naopak. Čili proto se lidé modlí a když mají dostatečně velkou duchovní sílu, tak je zaznamenáno u toho tornáda, u těch tornád to bylo zaznamenáno, křivka střed tornáda se blíží k nějakému stavení a tam se intenzivně někdo modlil a v jednom okamžiku to tornádo najednou se odchylilo a zase se vrátilo nazpátek a vyhlo se a ten dům zůstal takřka nedotčený. To je síla, já jsem o tom přesvědčen. A to by bylo na delší povídání. A bylo by to na povídání o Prokopově brázdě u sázavského kláštera. To prostě je unikát. Já jsem přesvědčen, že spousta lidí o tom slyšela, viděla. Je to tam 21 kilometrů dlouhá Prokopova brázda, kterou údajně vyoral s čertem. Široká 6-8 metrů vysoká. A neví se, kdy vznikla, jak vznikla a hádají se archeologové, jestli vznikla přírodními silami nebo jestli vznikla činností člověka, že se kdosi opevňoval proti komusi. Neví se kdo a neví se proti komu a neví se kdy, ale opevňoval se. A mně vychází, že je to přírodní síly a mám o tom určitě to, ale to až někdy jindy, abych neodbočoval. Prostě je možné ovlivňovat ne člověkem, ale přes vazby na ty bytosti neviditelné, nebo nás hlídající, je možné ovlivňovat i ty přírodní síly, protože ty bytosti, ty anděle mají sílu na to ovlivnit živly. Ale člověk ne. Ale člověk může tímto způsobem a tak se ovlivňují průběh nemocí a cokoliv. Tak já si myslím, že tadyhle tento faktor taky není možný vyloučit, protože ho znám z vyprávění rodičů a pád na burze v 29. roce a co to znamenalo pro svět. A teď si dovedu představit pád dolaru a co by to znamenalo pro svět. No? A to
z roku na rok bylo všecko hospodářsky jinak. A vyneslo to Hitlera. Já bych se rozhodně za vznik takové knihy přimlouval. No, a jenže já na ní necítím sílu. No. Možná vznikne jinou formou, ale diváci, nebojte se, v nejhorším to budeme šířit formou samizdatu. No. Ne, tak jako tisknout je možné, všechno, co bylo vydané, i ty knížky, i ty falzifikace, které byly vyznamenané tím Sisyfem, tak pro základní myšlenku, že dějiny jsou falzifikované, což je samozřejmě pravda, to se každý mohl přesvědčit. Ten, kdo je starší, tak si pamatuje, co a jak bylo. A teď, když se o tom píše, tak si přečte, kde vlastně žil a jak to tam bylo. Tak a jak to je přesně popsaný a jak to nejlíp znají ty věci, co se odehrávaly před 50 a 70 roky, ty, kterým je tak 20-30 let. To jsem se ty to znají teda úplně úžasně. A takhle. Já bych se vrátil ještě zpátky k otázce Rusko-Amerika. Ono to hodně souvisí s tím pádem dolaru, který jste teďka naznačil, který skutečně i z mého úhlu pohledu je už v dohledu. Rusko v posledních 30 letech je velmi zkoušeno z hlediska různých režimů. Přešlo ze socialismu do rádoby kapitalismu, kde se slabým prezidentem Jelcinem si mohl Západ v té době dělat, co chtěl, a nejdřív zakoušeli západní přátelství a pak zjistili, že ti přátelé nejsou zase tak velcí přátelé vyššíma silama, protože jinak si to neumím vysvětlit, se dostal do čela člověk, který začal svázanou zemi pomalinku rozvazovat a pomalinku dostávat někam jinam. A samozřejmě si museli začít uvědomovat, kdo je přítel a kdo není přítel. A to má za sebou v tuto chvíli 20-letý vývoj zhruba, zjišťování, kdo je přítel, protože ten, kdo je přítel, ten zároveň bude i spojencem, kdyby náhodou došlo na lámání chleba. A domnívám se, že teď, co vzplálo to bouchnutí do stolu ruské, že chce odpovědi a chce jasně nastavit pravidla, tak Amerika horem pádem, včetně celého NATO, začali řešit stejnou otázku. Oni vlastně v tuto chvíli neví, kdo je přítel a kdo je spojenec. A to může velice výrazně zamíchat kartami i z hlediska stability dolaru. Protože se ukazuje, že třeba Německo má trochu jiný záměr. A Evropa je jednotná proti dalšímu velkému zlu na světě, to znamená Číně. A ejhle, polský prezident si jede v klidu na zahájení her. Stejně jako Putin, ačkoliv se ti dva jakoby nemají rádi. To znamená, že ta jednota západních spojenců vlastně neexistuje. Co byste nám k tomu mohl říct? No, já to vidím, tohle, co říkáte, je obecně sdílený názor těch lidí zasvěcenějších, tak jak je to. A je to tak ten názor rozumový. Já to vidím tak, že v podstatě celý pád Ruska byl řízen duchem ruského národa řídícím, tak jak my máme, ty duchovní centra mají, a byl úmyslně, byly ty Rusové vrženi opět do podmínek hrozných, protože v těch hrozných podmínkách nastává zotavení. A Rusové jsou teď, podle mého nazírání, nejméně degenerovaní. Právě proto, že přežili a adaptovali se na ty horší podmínky a adaptovali se na to, že musí být
disciplína řízení a že nemůže existovat ateistická civilizace. Jako komunistická civilizace byla ateistická a proto krachla a proto řídící duch na určitou dobu ruského národa na určitou dobu tam nechal, protože to bylo potřeba, to bylo daleko se, ale vykládání, nebyla inteligence, nebyl nikdo, řídit trockisty. A trockisti, mezinárodní marxistická unie nebo mafie a ty vyčerpali, odhalili svým řízením velké přednosti toho řízení, hlava mapa, když to má vůdce a jednotné vedení, na jedné straně a na druhé straně odhalili to gleichschaltování a myšlení a nadměrný rovnostářství a potlačování tvořivosti a duchovnosti a iniciativnosti jednotlivců. To ty dvě věci. V určité fázi dospěl Andropov a vedení KGB, že nemohou obstát a proto provedli přestavbu celou mocenskou, tak, jak byla provedena ve formě jakési dohody s tehdejším západním vedením, neboli ukončení komunismu bez třetí světové války. A to byl velmi progresivní prvek. Jenže oni toho využili tak, aby ruské mocenské centrum a řízené nepochybně duchem toho ruského národa, v podstatě podvedli a udělali tam totéž to, co udělali. No a zase opětovně vnitřní převrat v ruském mocenském centru. Místo Jelcina nastoupil Putin, pozvolna uchopil moc, vzal to, co bylo užitečné z minulosti, ponechal a přidal nové a Rusko se dostalo do fáze vzestupu. O něco obdobného proběhlo v Číně, kdy Deng Xiaoping taky provedl zvrat proti těm maoistům a tak dál, Gangu 4. A taky přivedl Čínu k rozmachu. Trochu mě vadí u čínského rozmachu, který je nepochybně materiální, a že tam ta duchovnost slabá a to z hlediska věčnosti, když je slabá duchovnost, nemá trvání. A v Rusku duchovnost byla obnovena, plně se obnovilo pravoslaví, a v podstatě tam spolu nažívají v klidu křesťanství a islám, což by mělo být normální, protože v podstatě mají stejný výchozí bod Abrahama. A jednoho boha, nikoli mnoho božství. Čili za normálních okolností je úplná nesmyslnost, když se někdo hádá a pere, řekněme, evangelík a katolík. A představte si, jak velký křesťan Ferdinand II. Páře na náměstí 27 českých pánů za vzpouru jménem Ježíše Krista. Protože oni věří v to, co říkal Ježíš Kristus jiným způsobem než on. To je prostě úplně popření všeho a taky to mělo ten následek. 30letá válka a největší zničení českých zemí, jaké kdy bylo. A to si myslím, že je, když dojde k tomu,
střetu a k tomu právě je ta svoboda slova. Aby se všichni vyjádřili, a protože pravda je vždycky víceúrovňová a ta největší pravda vyplave časem z těch diskuzí a z té situace. Čili ona by, čili svoboda slova je jediné východisko, které se v současnosti nabízí, aby se našlo to východisko obecné. Protože až nakonec se objeví ten, kdo řekne jako Einstein, hmota neexistuje, všechno je energie. A jak se díváte v tom geopolitickém zmatku na pozici Turecka? Je velmi zajímavé, jak se pan Erdogan nechal nedávno zachránit Ruskem, pak zase činí i nějaké protiruské kroky, nechal se vyfotografovat s mapou jakýchsi turkických oblastí, které jdou skrz půlku Ruska. A je to celé zvláštní z mého úhlu pohledu. Nevím, jak se k tomu postavit. Já myslím, že Erdogan hledá nějakou náplň a tak si vymýšlí jako obnovení Osmanské říše, ale to nelze, říši nelze vymyslet. Říše je vždycky založena na nějaké původní ideji. A tu u Erdogana nevidím. Pouze jako sílu vojenských jednotek, které ho drží při moci. A zatímco to je také důvod, proč u nás přetrvává stále, Češi jsou stále Čechama, i kdyby mluvili jakýmkoliv jazykem. Ten duch toho národa dává mentalitu a udržuje něco. A duch ruského národa je jiný a dává jemu mentalitu a je nepotřitelný a ducha Ukrajiny nevidím. Ukrajina byla, je uměle složená země a ti, co tam štvou do války, jsou v podstatě najatí lidé. A kdyby k nějaké válce opravdu střetnutí došlo, tak by hrozným způsobem dopadli. To jako nepřipadá do úvahy. A právě protože si myslím, že si je Putin vědom po zkušenostech s 68. rokem v Československu, kdy nejproruštější národ v Evropě se přes noc stal odpůrcem a značně teda ho to urazilo, tak vědom si, přestože dostával jakoukoliv pomoc a cokoliv a snažili se vyjít stříc, tak přesto zůstane skvrna, tak si myslím, že kdyby, že do poslední chvíle, pokud opravdu nebude donucen jakýmkoliv způsobem, do poslední chvíle bude proti tomu, protože jakmile by tam vpadl, tak budou mrtví, a ty mrtví mají příbuzný a ty dál žijí a tam vznikne dlouhodobá nenávist a nevraživost. Mohu potvrdit, mám přátelé jak na Krymu, tak mezi spoustou Ukrajinců, kteří tady pracují a jen málo který z nich se staví k té situaci tak, jakože Rusko jsou darebáci. No. Naopak většina z nich mají rodiny, propojené, provázané, jsou spojení Ukrajinci s Rusama. Je to velmi smutné, že se tam nechali zlomit k tomu, aby Slovan vraždil Slovana, což se samozřejmě určitým kruhům líbí. Takhle, to vůbec není, že by se nechali, to bylo organizovaný Majdan, organizovaný půjč ze zahraničí s využitím těch banderovských sil, které tam byly vždycky, a který nechtěl ani Hitler za spojence. Já si myslím, že v jednom okamžiku
se demokratickou volbou zvrhne vláda na Ukrajině v proruskou a ta uzavře, tak jak Lukašenko, velký kamaráčovt s Rusama a bude klid. Jenže toto řešení si ze všech sil nepřejí Spojené státy. A myslím si, že by si to i přála i Evropa, protože by ráda měla klid a obchod a tedy. Ale jak říkám, tohle jsou všechno úvahy jako racionální, vojenské a trochu naivní, něco jako úvahy lejtnanta Duba ve Švejkovi, když říkal, Rakousko tuhle válku nevyhraje, dokud nad každým i nebude tečka. Ano, uvědomuji si i svoji odbornost, že je velmi podobná témuž, jakože Švejk se baví s někým. No, ale je to naše povinnost o tom přemýšlet, protože se to těžce nás dotýká a v podstatě těžce nesem, že se to tam jako tímhle způsobem hrotí. Těžce nesem, že kdo si hrotí situaci v našem pomocí určitých poslanců k tomu, že nezbytně nutné je zvýšit, nakoupit nějaké houfnice nebo vrtulníky místo přidání důchodcům nebo chudákům nebo na lékařskou péči nebo tak nějak. A tím se nás to dotýká. Jo? Budeme kupovat houfnice a místo, aby jaksi se přidali sociální přídavky na děti a td. No. Ano, a samozřejmě to celé jak si vytryskává do té energetické krize, která tady v tuto chvíli je. Protože suroviny jsou, což to už na začátku říkal, jsou velmi zásadní a začíná svět si uvědomovat, že jich není moc. A my tady v Evropě si v kombinaci s Green Dealem vlastně v tuto chvíli nevíme rady, co a jak budeme dělat. Tak no. to je tam špatné. Ano, no tak to u té energie je to jasně viditelné. A oni je nedostatek všech surovin. A jenom jsou plíživé, nenápadné, neviditelné. A takže tam prostě to je věc, která tam krachuje. To jsou velmi těžké otázky a to je, zdálo by se, že jako s politikou duchovní věci, o který se zajímáme, i posluchači to nemá co společného, ale ono to má společné. Politika je konkrétní projev duchovnosti. Ta se do toho projevuje, do každé politiky. A ta strana každá má určité duchovní pořadí neboli soustavu ideí, kterou hájí. Protože duchovnost jsou ideje a ty ideje jsou potom formovány do určitého náboženského názoru, aby to bylo zjednodušené, aby to náš rozum pochopil a řekněme, pochopil to názor co možná nejjednoduššího člověka, který má mnoho jiných povinností a musí se živit prací a tak podobně. Takže to velmi politika je velmi složitá záležitost u nás tady v Evropě zejména. No a plete se do toho ta magie, jak mě říkají ty čísla. Tak jsem nedávno slyšel, jak důkaz, jak číslo 13 je magické. A říká mě chlapík, to já mám přítele, který se narodil na Ferdinand Strasse 13,
Přestěhoval se na Masarykovu taky 13. Potom na Hermann Göring Strasse taky 13 se přestěhoval. Pak se přestěhoval na třídu Vítězství 13 a teď bydlí furt pořád na jednom místě na Masaryčce v Brně na čísle 13. A pak, že 13 není magická. Jo? A, nebo známe z dějin politiky, politika a duchovnost, že byli obrazoborectví, poněvadž místo Boha začali uctívat obrazy, tak jiná skupina klanící se Bohu vrhla na obrazy a začali je teda ničit. Obrazy a sochy svatých a kohokoliv. Řeklo by se, že to byl směšný středověk. A podívejme se do současnosti. Podívejme se do současnosti. Já žasnu, že i v českém národě se může to vyskytnout a teď ve formě, řekněme, sochaborectví. To je, vemte si maršála Radeckýho, zbourali Mariánský slop, zbourali a teď Karlův most furt postříkávají a pořád dalšího maršála Malinovského zbourali, Stalinův pomník, největší na světě, zbourali. Kdyby byl zůstal, byla by to dnes velká, velká atrakce. Jo? I když byl zcela nevkusný, tak i ten nevkus je výchovný prostředek. Mě mu tam mohli dát metronom před něj. Dali by se tam stánky a natřít ho určitým způsobem a atrakce jak hrom. Jako Kristus nad Rio de Janeiro nebo nad kterým těm městem je, tak by to bylo. No a všechno, čili lidi se musí dostat do nadhledu a měli by si přečíst Havlíčka. Ten říkal epigram českých knih hubitele lítí, plíseň molí jezoviti. A naháněli ho. A já říkám českých soch hubitele lítí, praští piráti a adamiti. A to jsou voliči Adamové. Už uvažují o tom, že by zbourali Jana Žižku na Vítkově, protože to byl známý lupič nebo, a postavili ho tam komunisti nebo kdo ho tam postavil. Čili to je to, když se do k moci dostanou úzkoprsí lidé, kteří přemýšlí vždycky v úrovni několika roků a co mu to vynese a co mu to přinese. Já jsem proto všechny historické památky ponechat, dokonce i pomníky a stavby, a když to tak to přesunout, i komunistům svědčí ke cti jako ateistům, že přesunuli kostel v Mostu, unikátní to, a je to dneska unikátní, protože tyto stavby všechny vytváří atmosféru domova, atmosféru Česka, a ta atmosféra je, že tady se neustále mění režimy, situace, jak říkal Švejk zase v tom, situace na frontě se mění každým okamžikem, situace politická v Česku se mění taky každým okamžikem. Takže když si někdo počká 20 let, tak se bude divit, co bude číst o současných vládcích. To je neuvěřitelné, to, co jako se děje. Naštěstí od různých národů máme velkou přednost, že většinou to neprobíhá krvavě. Dotyčného pouze sfackujou, vyhodí a zbaví funkci a tím skončí výměna celých režimů, systémů a tedy směru.
Ano, i ta současná forma kapitalismu se vlastně poučila v tom pokrokovém socialismu, protože ty sochy se dneska neboří, ale v noci se kradou. No, takže vlastně by se ještě někdy potom mohli historicky najít. Jo, jo. Tak to je něco hroznýho, jako mánie boření soch, to je úplně stejná středověká zaostalická pohnutka jako boření obrazů nebo soch, obrazovorectví. To teda, a to je důkaz, jak duchovnost a dějiny jsou svázaný. Jak se teď diví návštěvníci kostelu, kteří si vyslechli kázání, že mají volit KDU a zvolili Piráty do vlády. Ty musí mít velikou radost. Tak. Je to tak. No. Já bych k tomu dodal taky jednu takovou veselou noticku, protože jsme nedávno přemýšleli nad hloupostma s kamarádama a usoudili jsme, že bychom všichni měli být velmi milí k netopírům, protože netopíři koronavirus zcela určitě neroznesli. Protože viděli jste někdy netopíra kašlat a když v noci lítá, musí pískat. Když netopír kašle, tak se zabije, takže to je nemožné. Jo, dobrý. No, to je právě ten dobrý závěr, aby to předchozí povídání, které není moc veselé, a neposkytuje zatím východisko a vyhlídky dobré, i když já v ně doufám, protože doufám v tom, že vždycky mně osobně bylo záhadně pomoženo v nějakých okolnostech a i našemu národu jako celku bylo záhadně pomoženo. Takže já si myslím, že iracionálně, nevypočítatelně a ve složitých situacích, kdy prostě se valí vlny nejrůznějšího charakteru, jak se dá. Takže zachovat si jasnou mysl, kladný myšlení do budoucnosti a žádost k Bohu o podporu a pomoc a žádost anděla strážného k psychické podpoře, abychom to vydrželi, tu záplavu toho, co se valí z těch sdělovacích prostředků. A rozum každého Čecha ví, že to, co je vždycky psané, co bylo vždycky tady psané, bylo vždycky z větší nebo menší části prolhané. A jestli tomu někdo nevěří, tak ať si vezme noviny naspátek 100 let a dá mě za pravdu. Děkujeme za naděje plné ukončení. Naschledanou. Naschledanou.